Christian Horner byl vyhozený z Red Bullu, to už všichni víme, ale otázkou je proč. Na internetu se množí spoustu teorií, třeba jako, že Verstappen nedokázal udržet v Red Bullu a proto byl vyhozený jako za trest. Nebo to byla jediná poslední šance, jak si udržet Verstappena v Red Bullu. Jediný, co však víme, je, že Horner byl vyhozený out of nowhere. Na to třeba reagoval i Jeremy Clarkson, který byl vyhozený podobným stylem z BBC a vlastně mu na to napsal: hele kámo, svět ještě nekončí, myslíš si, že teďka je to jako blbý, ale uvidíš, bude dobře. Co jsou Hornerovi teďka možnosti? Může jít do nového týmu, do Audi nebo do Sauber, má jako 20letou zkušenost z Red Bullu, vybudoval vlastně to, co vybudoval, má extrémní jako zkušenosti, anebo co by byla trošku větší sranda, je kdyby šel do Ferrari a hezky by tam s Hamiltonem závodil proti Totovi s Verstappenem. Když Kimi byl ještě malej, a nemyslím jako malej takhle, myslím jako malej, tak Horner už byl tým principál Red Bullu. Horner získal pro Red Bull od roku 2005 6 konstruktérů a 7 jezdeckých titulů a nějakých 118 vítězství celkových pro tým. Takže jako fakt hrozně dobrý statistiky na to, že to budoval vlastně úplně od píky, neměl vlastně... Z začátku Red Bull Racing byl jenom reklama pro Red Bull a to bylo celý. A možná si říkáte, ty Horner pryč, takže už to bude jako jenom lepší pro Red Bull, ale to já nevím, no jako Verstappen si s Felistotem ve svém tryskáči nebo na jachtě nebo něco takového uniklo na internet a zároveň jako Horner byl ten, co s Fordem řešil to, že si Red Bull vybuduje jako vlastní motory, jo, takže každopádně do komentáře mi prosím napiš, co si o tom myslíš konkrétně ty a dejte mi prosím follow a like, protože proč ne. Jo a čau, já jsem Freddy.